Já si myslím z mého pohledu, že to bylo velice kvalitní utkání, že oba soupeři tady dneska předvedli, řekl bych, velmi dobrý hokej. Myslím si, že diváci byli spokojení, že to mělo náboj, že to mělo všechno. Pro nás je důležité, samozřejmě jsme zvítězili, ale myslím si, že Kladno předvedlo výborný úkon, hlavně to furt stupňovalo a my jsme možná i se štěstím ten závěr potom vydrželi, ale musím zase říct na druhou stranu, že jsme do utkání velmi dobře vstoupili, měli jsme výborný pohyb, měli jsme dobře jsme si dávali puky, nebláznili jsme, vydrželi jsme na té malé ploše, z toho jsme měli trošku strach. Takže po tomhle stránku jsme spokojeni. Samozřejmě za 4-1 jsme si zápas zbytečně zkomplikovali, tam jsme nezvládli to oslabení a najednou bylo Kladno nahoře a horko těžko jsme to dohrávali, takže jsme rádi za body a děkuju klukům za velký nasazení. Děkuju moc, požádám našeho asistenta trenéra pana Jiřího Kupeckého. Já souhlasím tady s Břeťou, že to bylo hezký utkání, bohužel tu radost, kterou mají oni, my nemáme. Připadalo mi tak do toho prvního gólu, že to bylo takový oťukávání, že ani jedno mužstvo nemělo velký šance, spíš se věnovalo tomu, aby neudělalo chybu. Ta chyba přišla na naší straně, 1-0 nic neznamená, vstoupili jsme do druhé třetiny a dostali jsme podobný gól, kdy odražený Kotouč soupeř dorazil do sítě a pak přišel trošku ten zkrat Petra Tenkráta a dostali jsme na 3-0. Tam jsme byli trošku dole, zvednul nás Strnad tím gólem ve oslabení a věřili jsme, že se s tím dá něco udělat. Opět přišla chyba a z penalty jsme dostali na 4-1. Pak musím opravdu poděkovat, pochválit hráče, že to nezabalili a že moc nescházelo a ten zápas jsme ještě srovnali. Ale myslím si, že ten zápas byl opravdu dobrý, bohužel pro nás bez bodu.